Lucie Zubalíková v dráze číslo 4, pozice favoritky téhle rozplaty. Čas, který má přihlášený 1.12.25, mi přijde docela staršího data, takže Lucka by měla... 3.24.0. Ve druhé rozplatbě dráha 1, ale na řezníčku zeleň. Dvojka, Lidská, Česká, Cepojci, Marika Sturová, Kometa Brno. Dráha 4, Lucie Svěcená, Česmení Žatec. Na 5 se Sabina Kučová, Brno. Martina Lehnická, Lokomotiva Prutko. 7, Pavla Lidská. A 8, Pavlína Smolíková, Delfíničín. Nemáme Pavlínu Smolíkovou a nevím, jí bude. V každém případě Lucie Zubalíková je zase 15. Těska téhle rozplavby, ale Marika Surová, Lucka Svěcená, Sabina Kupčová, Lenická by měly dostat výrazně. Tak závěrečná individuální rozplavba dnešního programu 36. ročníku Velké ceny města Trutnova. Pojď, Mariko! Pojď, Sábor! Souboj elitních tak. Mluvili jsme o tom, že Lucka Svěcená je českou rekordkou na 100 metrů motýlek, ale ještě předtím, než začala být elitní a excelentní motýlkářkou, tak plavala také hodně rychle v dorosteneckém a žákovském věku. Znakové disciplíny byla hodně Terezou Krusovou. Pojď, Sábo! V 70 metrech obrací jako první. A vypadá to, že tuhle rozplavbu Lucie Svěcená vyhraje. Lucka Zubalíková předtím 1.10, tohle je 1.03.20. Mnohem lepší, než si na dráze číslo 3 Marika Surová, 1.04.46, třetí Sabina Kupčová a na čtvrtém místě doplavala na šestce Martina Elenická.